Ahoj, Terezo. Ahoj. Tak co myslíš, dáme si závody? Když jsme se ještě ani nenapásli. No právě. Už jsme dorazili taky. To jsem si všimla. Jdeme se napást. Tak jo. Tam. Aha. Jo, chápu. Jo, už mám hlad. Já mám taky hlad. A ukážu vám tu nejlepší trávu. A je přesně tam. Ježiš, to je vítr. Proč tady vždycky tak fouká? Aby jsme se osvěžili? Nevím. Asi to je pro ten vítr dobrý místo. Tak jo. Tady je dobrá tráva, holky, pojďte sem. Tady je ještě lepší. Nechoďte moc daleko, abyste se pak neztratili. Tak jo, tady je moc velký vítr, budeme kousek dál. Tak jo. Tady je spíš bahno. Fuj, to je hnusný. To je pěkně nechutný. Fuj. No, spravdu, to je fakt dobrý. Co je? A nic. Jenom, že tam něco vidím. Tam v dálce takovej ocas. To vypadá šelma! Pryč! Buď u mě, já se bojím. Jen počkejte, já vás chytím. Pomoc. My jsme se ztratili. Vidíš je někde? Ne. No, říkali jsme jim nahoru, aby se nestratili. Jo, to jsme jim říkali, ale možná se ztratili. Tak možná šli někam daleko a už je... Chytají šelmy. Sakra. Jdeme. Jo, to je dálka. Proč tam chodili? Je to. Zavi se. Je tam nějaká žena. To je gepard. Jo, jsou hodně rychlí. Vidím aj je, jak jsou tam. Schovej se. Musíme jim asi pomoct, než aby jsme tady leželi. Možná máš pravdu. Nějaký musíme zahnat. Tu gepardicu? Jo. Tu gepardicu. Musíme je nějak odlákat. Nemůžeme tady pořád jenom tak stát a dívat se, jak budou mrtví. Tady jsme, pojď si na nás. Jo, pojď si na nás, tady jsme. Zel, pojďte sem rychle. Odlákám ji a vy pojedete s Blackem, jo? Tak jo. Ježiši, tam jsou ještě další dvě. Rychle.
Tady, pojď si na mě. Už mě to nebaví, jdu zpátky. Už to vstřela. Rychle běžíme zpátky, Fili už se možná bojí. Jenom sama z stresu. My nejsme tak rychlí. To je jedno. Prostě běžte. Taky jo. Fili! Ahoj! Violet! Ahoj, Fili! Díky, že jste nás zachránili. Jo, a už to příště nedělíte. Jo.